Hovorilo sa o nej, že je to najrýchlejšie auto v Československu, pretože bola vždy na začiatku kolóny. A aj keď to znie ako vtip, je v tom kus pravdy. Nebola rýchla, nebola luxusná a už vôbec nebola moderná, ale bola všade. Na stavbách, v mestách, na dedinách. Každý ju poznal a každý sa na ňu mohol spoľahnúť. Toto je príbeh auta, ktoré síce nebolo hviezdou, ale bez neho by sa krajina jednoducho zastavila. Toto je Avia. Ani první varování v podobě předvolanky nebylo v tomto případě nic platné a tak na řadu musela přijít odtahová služba. Ve Špindlerově Mlýně ji provozuje vrchlabský závod okresního podniku služeb Trutnov. Krkonoše se už delší dobu potýkali s neukázněnými řidiči a tak letošní zimu poprvé 2 odtahové Avie zajišťují službu, která je některým řidičům proti mysli ovšem horám pomáhá. V Avii končí výroba letadla Il-14. Závodu je stanoven veliký úkol – generální přestavba na automobilovou výrobu střední tonáže. Vývoj automobilismu už několik roků signalizuje nutnost zásadních změn v automobilovém průmyslu. Všeobecně stoupá poptávka po vozech nízké tonáže, vozech lehkých, pohyblivých, rychlých. V této situaci RVHP neprojevuje dost prozíravosti a akceschopnosti. Náš hlavní dodavatel NDR zdaleka s kapacitou nestačí. Ani s pomocí jiných lidově demokratických států nelze počítat a na vlastní vývoj není čas. Proto je nutno zakoupit licenci na západě. Hovoří podnikový ředitel Josef Mouka. Jsme tedy vlastně automobilka. Automobilka s leteckou tradicí, s leteckou kvalitou i s určitou tradicí v podnikání. Snažili jsme se podnikat i nyní. Československý trh potřeboval nutně nákladní automobily nízké tonáže. Hledali jsme dlouho partnery a našli jsme dobrého partnera ve Francii. Obchodní smlouva s Francií nám umožní podnikat hned v několika směrech. Zaplnit trh, automobily, které potřebujeme, provést rychlou modernizaci závodu a rozšířit vzájemné obchodní styky. Značka Avia pôvodne nevyrábala autá, ale lietadlá. Až po druhej svetovej vojne sa postupne preorientovala na inú výrobu. Zlom prišiel v roku 1967, keď Československo získalo licenciu od francúzskej spoločnosti Saviem, patriacej pod Renault, na výrobu moderných ľahkých nákladných vozidiel. Sériová výroba sa začala v roku 1968 v pražských Letňanoch a práve tu vznikli modely Avia A15 a Avia A30. Avia A30 bola určená na každodennú prácu. Pod kapotou mala atmosférický naftový štvorvalec s objemom približne 3,3 litra a výkonom okolo 75 až 80 koní. Nosnosť dosahovala približne 3 tony a maximálna rýchlosť sa pohybovala okolo 90 km za hodinu. To najdôležitejšie však nebolo pod kapotou, ale v tom, čo všetko dokázala. Avia totiž nebola len jedno auto, ale základ pre obrovské množstvo rôznych verzií. Podvozok sa vyrábal v rôznych dĺžkach a prispôsoboval sa konkrétnemu použitiu. Vznikali klasické valníky, plachtové verzie, skriňové dodávky, sklápacie autá pre stavebníctvo aj cisterny. Okrem toho slúžila aj ako základ pre špeciálne nadstavby. Nové vozidlo rychlé lékařské pomoci bylo dnes uvedeno do provozu v nemocnici s poliklinikou v Karviné. Komplexní racionalizační brigáda pracovníků Okresního ústavu národního zdraví a dolu Antonín Zápotocký realizovala během 4 měsíců myšlenku primáře anesteziologicko-resuscitačního oddělení Petra Ranochy na přestavbu vozu Avia 20 pro účely poskytování první pomoci. Výsledkem je ojedinělé lékařské vozidlo zabezpečující poskytnutí resuscitační péče v terénu. Používala sa ako pojazdná dielňa, servisné vozidlo, sanitka, hasičské auto, komunálne vozidlo, ale aj ako pojazdná predajňa či jedáleň. V praxi to znamenalo jediné.
Z jednej Avie sa dalo postaviť takmer čokoľvek. Oborový podnik státního statku Šumava má zatím pod střechou asi 1/3 ozimého ječmene. Nestálé počasí nutí zemědělce využít doslova každou minutu a tu jim přišla vhod Avie, speciálně upravená jako pojízdná jídelna. Přijíždí každý den kolem poledne na pole bohdalovického provozu závodu Kájov na Českokrumlovsku, aby poskytla kombajnérům veškeré pohodlí. Mohou si zde umýt ruce, dokonce i teplou vodou, jídlo z várnic je také patřičně teplé a naopak limonády studené jako od čepu. Pojízdná jídelna, která je součástí sociálního programu oborového podniku, přispívá tak ke zlepšení kultury stolování a zároveň šetří čas, který by padl na převoz kombajnérů do vzdálené jídelny. Práve táto univerzálnosť z nej spravila nenahraditeľné vozidlo. Avia sa používala všade. V mestách, na stavbách, v poľnohospodárstve aj v službách. Postupom času vznikli aj modernizované verzie, napríklad Avia A31, ktoré nadväzovali na pôvodnú koncepciu a zachovali jej hlavné vlastnosti. Výroba pokračovala dlhé roky a vozidlá sa exportovali aj do zahraničia. Možno nebola rýchla, možno nebola moderná, ale bola univerzálna a spoľahlivá. A práve preto sa stala legendou. Auto, ktoré nebolo výnimočné jednou vecou, ale tým, že dokázalo robiť úplne všetko. Tento velmi žádaný vůz už 100 000. Zdejší dělníci ho smontovali přesně za 9 minut. Poněkud delší čas však uplyne, než se tato modernizovaná a speciálně upravená Avia dostane ke svému zákazníkovi do Sovětského svazu. Je totiž třeba ještě ověřit všechny její funkce a celkovou kvalitu. V současné době jezdí po našich silnicích, ale také v Maďarsku, Alžírsku, Polsku, na Kubě a v dalších zemích celkem 52 druhů tohoto lehkotonážního vozu, a to od tropické až po polární variantu. Po sametové revoluci však s novou konkurencí ze zahraničí přišly těžkosti. V roce 1995 Avii proto převzala jihokorejská firma Daewoo, ale i ta musela brzy propouštět zaměstnance. Dnes tu stojíme proto, že firma je v kritické situaci, anebo už jsme dokonce ekonomickou mrtvolou. Avia i přesto zůstala v trvalé ztrátě a tak další vlastník, indický Ashok Leyland, výrobu v tuzemsku v roce 2013 zastavil. Obnova nastala o 3 roky později, kdy se Avia opět ocitla v českých rukách.